Začneme teda českým dizajnom. Je tu so mnou dizajnerka Klára Šípková. Dobrý deň. Ktorá je podľa môjho názoru veľmi, ale veľmi originálna a zaujímavá. Tak som rada, že ste si našla čas. Predstavte nám trošičku, čomu sa všetkému venujete. Tak já se vlastně věnuju hlavně zejména šperku. Studovala jsem vlastně na pražské vysoké škole umělecko-průmyslové v ateliéru KOV vedený Evy Eisler. A během studií jsem vlastně byla i na stáži na designu, takže vlastně moje šperky jsou trošičku tím průmyslovým designem, řekla bych, políbený. A dělám jednou ročně kolekce, které většinou obsahují náramky, prstýnky, náušničky, brože a přes léto se většinou věnuju snubním prstýnkům. Je to milé. K tomu se určitě dostaneme, ale mě strašně zaujalo to, že v podstatě vás zaujíma kov. Ako se žena dostane právě k tomuto materiálu? Já myslím, že to celé je velice logický, protože šperk vlastně je předmět, který je velice namáhaný, velice musí být praktický, vydržet. A prostě kov ke šperku patří, přestože mám strašně ráda experimenty mých kolegů, kteří pracují například s lukoprenem, se stužkou, s karbonem, se zajímavými materiálama. Ale kov prostě ke šperku vždycky patřil a patřit bude. Já vlastně bych řekla, že to není ještě tak vlastně náročný opracovat. A samotná ta práce v ateliéru nad tím šperkem a ty dlouhé jakoby hodiny nad tou konkrétní věcí, toho soustředění mě baví. Jak to vlastně vzniklo, že jste si kdysi povedala, že budete designérkou, že to půjdete studovat? Co vás k tomu vědlo? Tohle je vlastně hrozně přirozený proces. Člověk, když má chuť prostě tvořit a s něčím si hrát a vlastně tak vlastně přirozeně přemýšlí, co by ho asi bavilo, co by mohl dělat v životě. A musím říct, že spíš než nějaký úplně kalkul, to pro mě byla fakt přirozená cesta. Pojďme si trochu představit to, co jste nám sem donesla na ukážku. To jsou naozaj nádherné kousky, tak můžete to začít nějak postupně představovat. Možná bych začala vlastně kolekcí, která vznikla jako moje diplomová práce. Je to kolekce, která se jmenuje Stretch a který jsem se snažila do šperku vnést pohyb. Že vlastně nerezový ocelový plech jsem vyloženě různými prořezy postupně jako změkčovala a ten pohyb a to slovo stretch jsem vlastně do toho snažila se postupně dostat. To samé tohle, je to vlastně rovný plech, který je natvarovaný a takovým takový pohybem nasměřovaný do toho náramku. Všechny ty šperky jsou hodně často založený na čistých geometrických tvarech, které mě prostě fascinují a neumím se od toho prostě odpoutat, je to tak a tečka. Tuto vidím například, no přesně to, že to vyzerá trošku jako mapa. Tohle je kolekce, za kterou jsem byla nominovaná na ceny Czech Grand Design v roce 2011. Je to kolekce CityNet, kde jsem si vlastně překreslovala místa na zemi, který mám ráda, kam se takže ráda vracím. Takže je to v podstatě mapa. Je to přesně tak, je to pohled perspektivní na noční města, vesničky, kde mě fascinovalo, jak vlastně člověk se utká vlastně takový vlastní sítě měst na té zemi. A zajímavý na tom je to, že ke mně chodí zákazníci, kteří mají ty svoje místa, ty svoje města, který mají rádi, odkud pochází, takže vlastně ty šperky takhle na zakázku potom vznikají a tím ta kolekce má takový svůj vlastní příběh a život. Vy jste hovorila teda i o těch snubných prstínkoch. Máme tu nějaké snubní prstýnky máme zrovna tady na hromádce. Já se většinou snažím, tak je to asi zřejmě logický, navázat na konkrétní pár, na vyloženě jejich příběhy, na jejich požadavky a nějakým způsobem tu lásku a to partnerství, ty vztahy a vlastně tu sounáležitost do toho dostat. To je hrozně zajímavé, protože tam je něco, co se dá spojit a vlastně takto se to rozpojí a jsou tam nějaké čísla.
Přesně tak. Takže to je například vlastně je, datum jejich svatby. Skrz vyřezaný datum svatby, který se často gravíruje dovnitřku prstínku, mm-hmm. jen tak, aby to bylo vlastně něco skrytýho. Já jsem to pojala jako, že to bude úplně skrz celou hmotu toho prstenu. A když prstínek vlastně je na jedné ruce, tak máte pocit, že se jedná pouze o nějaký dekor, jasně. o něco zajímavého, co vás tak vybízí k otázkám, co to tam asi je. A potom právě, až když se ty prstínky propojí, tak si můžete přečíst to datum. Takže by se tam dalo i mluvit o nějakém jako síle těch dvou, toho páru, že jako dohromady to vždycky. Mě teda z vaší práce strašně zaujalo to, že vy jste robila broš pre Madeleine Albrightovou, čo je teda úplně úžasné. Já myslím, že celý ten příběh by mohl asi zaujímat i našich divákov. Uh-huh. Ako to vzniklo? Vlastně Madeleine Albright přijela do Prahy, aby odhalila sochu na pana Vilzna na protihlavnímu nádraží. Uh-huh. A při téhle příležitosti se agentura, která to organizovala, rozhodla, že by ráda prostě paní Albright něčím obdarovala a vybírala logicky z českých návrhářů. Vůbec si vážím toho, že měla chuť oslovit designéry, originální tvůrce a nesáhla po běžném šperku, například s českým granátem, což samozřejmě se vybízí jako velice jednoduché řešení. A zadání v podstatě bylo otevřené. Já jsem vlastně se chytla pouze toho názvu společnosti, která vlastně Madeleine Albright jsem přivezla. To byla American Friends of Czech Republic. Mm-hmm. To znamená společnost, která propojuje vazby mezi Čechami a Amerikou. Takže vlastně broš ve výsledku vypadá jako dvě jednotky, které shodou okolností je přímo za vámi. Které vlastně ano. mezi sebou mají zlaté nitky, které znázorňují ten vztah mm-hmm. těch dvou států a příjemné na tom je, že se zbroží dá vlastně hrát, že můžete jí zauzlovat, můžete jí natáhnout, můžete vlastně ty vztahy tam nějakým způsobem ještě takhle vyjadřovat, což vlastně i ten princip těch šperků, který já dělám, že mám ráda, když ta věc o něčem vypovídá, je za ní vlastně nějaký příběh, který člověk může tím, že ten šperk má, prostě tomu světu takhle sdělovat. Jaký je podle vás český design? Je nějaký rozdíl například mezi tím, jako to je vo světě, jako je to tu? Český design je strašně široký pojem. Samozřejmě já bych radši asi mluvila konkrétně o tom šperku, mm-hmm. protože přece jenom se tomu věnuju nejvíc a musím přiznat, že mám pocit, že český publikum čím dál tím víc má chuť jakoby hledat si originální šperky, originální kousky, nějakým způsobem se prostě odlišovat, ale samozřejmě lidi nejsou třeba, bych řekla, tak na tom finančně dobře ve srovnání třeba se západní Evropou, takže bych řekla, že určitě je cesta ty šperky i vyvážet prostě do zahraničí, kde samozřejmě jsou na originální kousky jako zákazníci zvyklejší, ale na druhou stranu mám pocit, že je to tady čím dál tím lepší a vůbec se nestěžuju. Já v podstatě se stýkám s lidmi, kteří o to mají zájem, takže já žiju v takové pozitivní bublině a uživit se tím dá, tak já dělám to, co mě baví, co mám ráda, takže doufám, že to tak bude i nadále. No to vám samozřejmě budem držet palce. Keď byste například našim divákům, kteří si ještě jen tak hledají cestu k tým originálním šperkom, mali nějak poradit, proč by si mali lidé kupovat právě tyto designerské kousky? Je to vlastně o tom, že jsou přece jenom o trošku odlišný svým tvarem, pojetím a nějakou koncepcí od šperků jakoby z běžné produkce. Jsou například jakoby líp zpracovaný, jsou originálnější a myslím si, že
je to pro lidi, kteří mají chuť nějak vybočovat. Mají svůj názor, mají chuť vlastně nejít jakoby tím trendem, ale na druhou stranu já šperky z velkých řetězců neodsuzuju. Já si taky dokážu mezi nima vybrat a vzít si prostě na sebe třeba váš náhrdelník, je úžasný, mě se moc líbí, moc vám sluší. Pozdravíme do kostýmerny. A prostě mám pocit, že když si odnese někdo šperk ode mě, tak šáhne po něčem jakoby nadčasovějším a po něčem, co mu bude dělat radost jakoby delší dobu. Doufejme třeba celý život. Můžete si to svoje osobnosti, například jako ty snubné prstěnky. Přesně tak. Venujete se něčemu jinému jako len šperkom? Ne, pouze jsem... Pouze jakoby profesně, co se týče... Vyzkoušela jste něco, že byste to nějak jako rozšířila o něco jiné? Nepřemýšlím. Já myslím, že člověk má pořád co dělat jako, a že pořád je lepší spíš se jako zaměřit na jednu věc a tu prohlubovat, než vlastně mít jako více zájmu, který dělat napolo. A vy máte teda za sebou i různé ocenění, právě ten spomínaný Czech Grand Design. Co to znamená? V podstatě, já bych povedala, to jsou také české asi designové Oscary. Co to znamená v životě designéra, když ti dostane takovou cenu? V podstatě je to radost. Je to příjemný pocit. Že samozřejmě tu radost mi dělají každým dnem mý zákaznice, který se třeba vrací, který odchází s úsměvem na tváři, s tím, že nebo mi zpětně napíšou, že náušnice se jim hrozně pěkně nosí. A tohle je trošku větší radost, jako ty zákaznice, myslím. A ocenění je samozřejmě fajn, že člověk si váží toho, že vaši práci ocení odborná porota, veřejnost. Ale další možná ještě, co mě napadá, trošku reklama. Že je to vlastně spojený s takovou jako reklamou. No, výborně, no tak já vám velmi pěkně děkuji, že jste nám vaše šperky přišla představit a držím vám palce, nech máte veľa tej radosti, či už od zákaznic, alebo právě i vďaka takýmto oceněním. Děkuji velice za pozvání.